já využiju tady ty tři, protože nevím, jestli si uvědomujete, že právě ty tři moji kolegové prošli vším. Já se přiznám, že na mládeže to mám takové hobby a to musím pořád dohánět, protože té praxe jako mám málo. Ale Bob, tady Zdenek i Pavel prošli úplně vším, protože doslova ty tři právě na školu a školu a všude. Tak tady v Slovácku se kladě důraz na rozvoj individuální techniky a na rozvoj kombinační hry. Je tady, když jsem měl pohled zvenku na Slovácko, vrátím se 15 let zpátky, když jste přijel na Slovácko, tak tady byli sami výjící, obrovská defenziva, obrovská bojovnost a hrávalo se tady do záchrany. Teď poslední takových 3-4 roky zvenku, výborná práce s přípravkou. Všechny ty turnaje, když jsem viděl přípravky, tak výborně technicky připravení hráči, dobře postavení míči, základní zvládnutí kerovových situací, ale postupem času do toho dorostu ti hráči jakoby uvadali, že když se tady důraz na tu techniku, rozvoj individuální techniky, což je v pořádku, ale ten výběr hráčů je spíš takový pomalejší, kteří se vyučí té technice, a ti hráči, kteří jsou zase více agresivnější, dynamičtější a neučí se tak dobře právě té koordinaci a té jiné technice, tak jsou trošku upozadění a o tomto chybí v těch dorostenské kategorii. Ale je tady velký kladený důraz právě na techniku, na kombinační hru a co se týče defenzivy, na pressingové brání.